Léto je v plném proudu, k létu patří voda. Ale ne do každé se s chutí ponoříme. Zkusíme však zjistit, proč nás děda špatně slyší. A nebude chybět ani péče o odkaz téměř 70 tisíc fotografií Josefa Sudka. Stárnutí přispívá ke zhoršení sluchového systému. To je bohužel jednoznačné pravidlo, které se projevuje v různé míře. V 70. letech má přibližně 30% lidí poměrně velkou sluchovou ztrátu, zejména ve vysokých frekvencích zvuku. Je to záležitost jednak genetická a hledají se geny, které jsou vlastně příčinou této ztráty. Hraje tady také vlastně roli to, jak jsme byli vystaveni, nebo jsme se sami nechali vystavovat velmi intenzivnímu zvuku, ohlušení, jak jsme vlastně prošli životem v tomto směru. A také mohou hrát roli některé i léky, látky, které mají takzvaný ototoxický účinek. Čili to všecko je komplex, který vlastně vytváří potom kvalitu našeho sluchu ve stáří. Badatelé se snaží porozumět, kde všude může nastat nějaká změna. Zdali ztráta sluchu je lokalizovaná ve vnitřním uchu nebo v centrální sluchové části, to znamená ve sluchovém systému mozku. Především chceme pochopit, jaké jsou ty patologické změny, definovat je, nalézt také možnost, jak je určit u lidí. To znamená hledat audiologické metody, které by nám přesně označily, kde se ta změna, ta ztráta sluchová nachází a podle toho potom navrhnout eventuálně ve spolupráci s kliniky možnost rehabilitace, možnost léčby. Přístupů vedoucích k léčbě ztráty sluchu je celá řada. Jedná se především o využití sluchadel a kochleárních implantátů. Mezi experimentální přístupy patří i takzvaná genová terapie. Jedná se o biologickou metodu, která by v budoucnu mohla přispět k léčbě patologických změn ve vnitřním uchu. Pokud tento vlastně navýsost základní výzkum povede k brzké době k, řekněme, konkrétním cílům, tak budeme schopni definovat změny, které by mohly nastat, nebo využití té genové terapie, dopravení určitých genů do vnitřního ucha, tak, aby se vlastně došlo k náhradě zaniklých hláskových buněk, zase buněk podpůrných. Ale tam se to odhaduje spíš na otázku ne několika, ale spíš několika desítek let, než se tato metoda podaří uvést do klinické praxe. Proto se tým profesora Siky společně s týmem doktorky Pavlínkové z Biotechnologického ústavu Akademie věd intenzivně věnují objasnění úlohy jednotlivých genů ve vývoji vnitřního ucha. Moderní civilizace produkuje stále celou řadu odpadních látek. Dokážeme je ale i stejně efektivně zlikvidovat. Badatelé z Ústavu experimentální botaniky se věnují rostlinám, které absorbují léčiva z odpadních vod. My využíváme a zkoumáme mechanismy, jakým rostlina zachází s kontaminanty životního prostředí, od radionuklidů po těžké kovy a poslední dobou velice hlavně organické sloučeniny, takže typicky můžu říct léčiva nebo agrochemikálie, případně produkty takzvané domácí chemie, které je teď spousta na trhu a které nakonec skončí vždycky v odpadní vodě. Hlavním cílem je zmapovat osud léčiv v rostlinách, zjistit, co s nimi rostliny dělají a jestli jsou schopné je nějakým způsobem rozložit. Například co se týká nejběžnějších farmaceutik u nás používaných. Byli jsme vlastně schopni detekovat jejich koncentraci, jejich tok v rámci rostlinného těla. To znamená bilanci, kolik se jich vlastně dostane do kořenů, kolik se z kořenů transportuje do nadzemní částí, do listů, kolik jich zůstane v nějaké rozpustné formě. Rostlina musí být jednak schopna kontaminant odstranit, navíc musí být dostupná a nenáročná k pěstování. Zatím se nejvíc uplatňují samozřejmě vodní rostliny. Takže v našich podmínkách
Jsou to takové ty klasické rostliny jako rák, osí, orobinec, případně nějaké rostliny trošičku menšího vzrůstu, chrastice a podobně. My jsme v rámci jednoho projektu technologické agentury měli tu štěstí, že jsme měli možnost vybudovat reálnou čistírnu odpadních vod ze zemědělské farmy v reálných podmínkách a v reálném rozsahu. Takto vyčištěná voda je na úrovni vody technické, kterou lze zpětně použít. Například by se dala bez problémů využít na splachování toalet, k zalévání a k dalším technickým účelům. Josef Sudek byl významný český fotograf pražských motivů, ateliérových aranžmá, ale také krajiny nebo třeba reklamy. Za svůj život vyfotil téměř 70 tisíc fotografií. V Ústavu dějin umění se zabývají právě jeho odkazem. Odkrývají i ta díla, která nejsou veřejnosti příliš známa. Celý koncept se nazývá Sudek Project. Hlavní cíle toho projektu jsou jednak praktické, to je fyzická záchrana toho fondu. Celkom je to zhruba 20 tisíc položiek, jak negatívou, tak pozitívou, fotografických. Druhý cieľ je vlastne teoretický a to je komplexné spracovanie toho tématu reprodukcie umeleckých diel vo fotografii, jak u Josefa Sudka, tak na nejakých iných príkladoch. A zároveň sa snažíme tak trocha poodkryť doteraz neúplne známe fotografie alebo tvorbu Josefa Sudka. Nezbytnými členy týmu, kteří se podílejí na záchraně Sudkova fondu, jsou fotografové. V Ústavu dějin umění máme velice dobře vybavený ateliér a volili jsme co nejšetrnější cestu i z hlediska ochrany těch Sudkových negativů, takže vlastně my ty negativy fotíme, čímž vlastně velice rychle dovedeme sejmout krásně v plné hodnotě ten negativ, který tím vlastně si můžeme prohlížet a manipulujeme s ním co nejméně. Badatelé si zpracování Sudkových děl rozdělili do 4 částí. Kromě fotografů jsou důležitou skupinou například teoretici umění, kteří se Sudkově tvorbě věnují již dlouhodobě. Tretou zložkou jsou potom restaurátorky, které vlastně všetok ten materiál pečlivo očistia, separují, dávají do nových krabic, obalů a do nových lepších archivních podmínek. A nakonec je to fototéka, to je vlastně oddělení Ústavu dějin umění, které sa venuje zhromažďovaniu reprodukcií umeleckých diel už od doby, kedy tento ústav vznikol, niekedy v roku 1953. Sudek Project začal v roce 2016 a je rozvrhnutý na 5 let. Během tohoto období badatelé plánují představení tvorby Josefa Sudka ve 2 výstavách a zároveň jeho díla prezentují na konferencích. Děti v Brně-Žebětíně již 2. rokem spolupracovali s vědci z Botanického ústavu na projektu občanské vědy nazvaném NetLake Citizen Science, zaměřeném na sledování stojatých vod. Tak občanská věda v podstatě znamená jakákoliv spolupráce mezi vědci a veřejností. To znamená, že se snažíme předávat naše informace, získáváme naopak data, na které třeba nemáme kapacity. Naopak ta veřejnost získá od nás nějaké informace o přírodě, o organismech, které v ní žijí, rostliny, živočichové. A také většinou spolupracujeme obě skupiny na nějakém projektu. Typicky vědecký projekt. Tady například u rybníka. Takže děti se dneska naučili nějaká běžná měření, která používáme. Nejdřív si připravili nějaké pomůcky, vlastně s paní učitelkami ve škole v družince. Jsou to taková jednoduchá zařízení, která používáme na měření základních parametrů vody, například na měření průběhu teplot. Někdo uprostřed něco zvědá. Jo, klatíček. Za účelem sledování stojatých vod připravili vědci pro děti badatelský deník, kam si mohli výsledky svých pokusů zaznamenat. Stanovujeme barvu vody podle očíslované barevné škály. Dále stanovujeme průhlednost za pomocí Seckyho disku, který jsme si dokonce sami vyrobili ze starého CDčka. Stanovujeme také úživnost vody na základě měření listů rákosů. A jako poslední věc, kterou děláme při každé návštěvě, tak odebíráme mikroplasty. 10, 20, 30, 40.
Ned Lake Citizen Science je celoevropský projekt, který se zabývá především jezery v rámci celé Evropy. Postavení badatelů z České republiky je výjimečné tím, že mohou sledovat a měřit rybníky, které jsou unikátní biotopy. Dotek antropoidu vyšel vlastně k výročí, k 75. výročí operace Antropoid, což, kterou já považuji za asi největší odbojový čin druhé světové války, kromě těch velkých povstání, jako bylo třeba varšavské nebo slovenské. Já jsem se snažil v doteku antropoidu přiblížit nejenom ty činy, které jsou samozřejmě obecně, nebo doufám, že jsou obecně známy, ale především atmosféru Prahy na jaře a v létě 1942, atmosféru protektorátu, a snažil jsem se to přiblížit vlastně takovou netypickou koláží. Ta kniha je složena jednak z dobových novinových článků, ať už na téma okupace nebo na téma běžného života prostých občanů, potom z dobových hlášení jak gestapa, tak dalších nacistických bezpečnostních složek týkajících se právě pátrání po výsadkářích, vypálení obce Lidice, dalších tragédií, a jednak z takových krátkých prozaických textů, v kterých vystupují skuteční existující hrdinové nebo nehrdinové a jsou v tu chvíli na skutečných místech, ale samozřejmě to, co ten text popisuje, těžko se dozvíme, jestli to skutečně takhle bylo. Čili snažil jsem se knížkou především vzdát hold všem hrdinům operace Antropoid, což nebyl jenom Gabčík s Kubišem, ale dalších minimálně 300 podporovatelů, spíš ještě více, z řad civilního obyvatelstva, kteří většinou odnesli podporu Antropoidu životem. A snažil jsem se přiblížit atmosféru protektorátní Prahy a protektorátu jako takového. Ta knížka je poměrně bohatě ilustrovaná, zasloužil se o to jednak grafik Robin Brichta a jednak fotograf Stanislav Krupař, který nafotil ty skutečné, ty autentické předměty, které gestapo zajistilo na místě útoku a které jsou dnes uloženy v Vojenském historickém ústavu. A jsou tam fotografie samozřejmě z kostela v Reslově ulici, jsou tam fotografie dobové Prahy jako takové, zase aby mohl čtenář opravdu nasát tu atmosféru prostřednictvím i těch obrázků. Teď žijeme v době, která je hodně obrazová, obrazu se věnuje víc pozornosti než textu, takže i tahle ta část tam je poměrně silně zastoupena. Já myslím, že největší potíž společnosti z hrdiny je ta, že nás přesahují, což řada lidí jaksi těžce nese, protože když nás něco přesahuje, musíme se s tím nějak vyrovnat. A Josef Gabčík a Jan Kubiš jsou velcí hrdinové a měli bychom jejich příběhy číst a vnímat tak, aby jsme se v případě, že se dostaneme do podobné situace, já doufám, že se do ní nedostaneme, že česká společnost bude dál žít v míru, tak aby jsme se dokázali podobně zachovat. To, jestli se tak zachováme nebo zachováme, to by právě ukázalo, až ta chvíle, to těžko může někdo říct předem. Kdo z uvedených německých funkcionářů se stal nástupcem Reinharda Heydricha po jeho smrti? Za A. Konstantin von Neurath, za B. Kurt de Luk, za C. Wilhelm Frick. Odpovědi zasílejte do 20. července 2017 na e-mail soutěž@avcr.cz s uvedením písmena odpovědi, jména soutěžícího a jeho bydliště. Vítězi minulé soutěže, profesoru Neverklovi z Vídeňské univerzity, gratulujeme.